nebo co? Co chceš po mně, ty debile? Vždyť trénuješ 3-4 roky. Trénuješ 3-4 roky. Já ani nejsem boxer, ty debile. Já jdu do světa bojovat za 500 000, ty kokota. Chápeš to? Za 500 000, já ti nebudu dělat slovo. Já jsem ty tohle vydřel, kamaráde. Já jsem taky chtěl zapasit s nejlepšíma, jo? Takže se sklíně, jdi do píče, ty smrde, nebo tě kopnu tady do hlavy především, je mi to fakt jedno. Vem se a běž do píče, jo?